já jsem Tomáš Slavík, jsem závodník na horském kole a k pump tracku mám doopravdy blízko. Pump track je poměrně mladá disciplína, ale už teď má svoji vlastní českou sérii, mistrovství republiky a dokonce i mistrovství světa, který jsem měl šanci si vyzkoušet. A musím říct, že to byl jeden z nejtěžších závodů, který jsem kdy jel. Jako největší výhody pump tracku vidím jeho celoroční využití, jeho udržitelnost, prakticky po postavení se o něj člověk nemusí vůbec starat. A hlavně je to základní stavební kámen pro všechny cyklistické disciplíny, co se týče techniky.